přesýstávám. Dej tebou, tak se schválám, už na tebe jde celý latín. A taky na ně koukám.
On taky není koupá. Ano, viděli toho. Je, Karla vystřel. Gustav! Pěkně! Pěkně! Go! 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 Go!
Žlutá karta za keci. První žlutá karta zápasu pro hráče hostů, hráče číslo 9. Takže to jsou všechny prázdné. Když máš tak, že všechny 10 lidé dokážou být ještě
Vzít balon v tom středu. Děkuju. Můžu hrát? A bude, jestli bude jiný víkend, pak u Babči, já si dám si ruku. Karle! Tady jsem měla třeba. Filipe! Tři piva a prostě nic, protože máš si to tady to chápu. Jdu sám z toho, jo?
Ale to je to, co
Tak,
Pojďte kola, které za mnou chcem vyhrát! Konečně už! Dobře, Míro! Fotbalistů jsem byl minulý týden kupovat 6 tady těch dresů a tam, že na lavici jsem... Dobře, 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 Kára, pěkně! Dobře, Kájo, dobře! Pořádek. No, tak a tam to jste pískvíč! Kurva, kdyby tady byly děti. To se něco povedlo rozhodčímu! Koukej na fauly proti hráčů! Málej dvík to je kucka, ne? Peťo! Ale, domluvte se! Dobře, Andro! Pojď! Záda, Míšo! Dobře, Kubo, dobře! Dobře, dobře, ještě sám seš, sám seš! Ještě! Dobře! Dobře, Šimone! Pojď, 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 p
Nemají, veď. Oni je nedělají, jo. Ty jsou tady. Vy to běž! Jen tak mělka nevědělo těch slovo, ale ty děti se mnou nevědělo se tady sedí. Ale co jsem chtěl, když jsem třeba nebudu tak nezavřený. Ale myslím, že když jsem třeba kolem, tak nezavřený. Jak se mu chce, Pojďte, dobře, Kájo, dobře! Pojďte, Gráštěnec! No to bylo tolikrát zase už, že mě bylo si, že holky zvoní jenom jednou, když jsem přičel, že hodně čtyřikrát. Fají, pojďme, pojďme, hoďte tam. Pojďte tam. Gustav! Yeah!
Záda, záda! Pojďme. Dobře. Dobře. Po první polovině domácí vedou na Sokol Dolní Třešňovec 2-0. Ty ses nevyspal na chalupě, to se divím.